Tuto reportáž vám přináší televize Film Pro, televize z vašeho regionu. Koncert pro varhany je název akce, jejíž výtěžek poputuje právě na opravu tohoto hudebního nástroje. Nachází se v kostele církve Československé husitské v Klatovech, kde se také uskutečnilo vystoupení. Když jsem přišel sem do toho kostela a viděl jsem ty krásné varhany, tak moje srdce zajásalo do té doby, než jsem dostal informace, že nehrajou. Tyto varhany potřebují generální opravu. Ta generální oprava bude stát zhruba asi 400 tisíc podle projektu, který jsme dostali. Na veřejné sbírce máme nyní vybrán asi 25 tisíc, plus uvidíme, co se vybralo dneska na tom benefičním koncertě. O program se postarali soubory Základní umělecké školy Josefa Kličky. Konkrétně žesťové kvarteto, žesťové kvinteto, pěvecký sbor a symfonický orchestr, který hrál originální úpravy kolet, vlastně moje úpravy, které jsem napsal pro japonský orchestr pod vedením Chiaki Yamazaki, a 18. prosince tyto úpravy zazní v Tokiu, takže my jsme tady měli světovou premiéru. Vlastně jsem zapomněl ještě zmínit samozřejmě Markétu Lukášovou, která skvěle připravila dramaťák. Mně říkají sebe, protože pomáhá najít cestu námořníkům a těm, kteří zatloubili. Díky mně najdou cestu zpět domů. Podívejte. Kapitáne, zabloudili jsme. Jaký směr má to? Kornilo doleva a nebo doprava. Počka, vidíte tu hvězdu? Tam je sebe, tam putujeme. Také tam zazněla moje autorská muzika, já se musím trochu pochválit. Také jsem chtěl pochválit Honzíka Maláta, našeho žáka, který je prvním ročkem na konzervatoři, studuje trubku a napsal aranže, které vypadají velice slibně, a myslím si, že když takhle bude pracovat, tak z něj bude jedna i hvězda. Za organizátory koncertu musím upřímně říct, že jsme nadšeni z velké návštěvnosti. Je vidět, že varhany jsou nástroj zajímavý a že vzbuzují respekt a zájem. Věříme, že se nástroj podaří v dohledné době opravit a že se tak rozšíří hudební možnosti a nabídka v našem městě. Tato sbírka je od 1. září 2016 a bude trvat ještě další 3 roky. Rozhodli jsme se, že budeme na podporu této sbírky dělat také další koncerty zde v kostele. Například v příštím roce chystáme společný koncert sboru Šumovan a Prácheň. Budeme také podporovat další spolupráci se Základní uměleckou školou Josefa Kličky v Klatovech. Chtěl bych poděkovat celé Základní umělecké škole Josefa Kličky Klatovi, všem účinkujícím a především všem, kteří organizovali, to znamená Janu Kaňkovi a Josefu Gabrielovi a také Janě Marcinkové Smolové. Děkujeme. Reportáží z Klatovska můžete sledovat ve vysílání televize Film Pro. Tu si naladíte i na internetu. Stačí zadat www.filmpro.cz a již se díváte.